A tohle by měl být garbage center. No tak skoro. Je to hned tady doleva. Jež tady. Jež to je přesně ono. Tady jsou přesně ty poplnice. Když mám jít sem a tady si vzít práce. Tady job. No, a co teď? You are already taken for the job. Ok, teď jdu do traku a jdeme vybírat odpadky. Nice. Já jsem popelář, ruku. Já mám popelářské auto. Nic, a hned myslím, že tady tohle. Vyberu popelnice. Joha, já tady nikam musím jít s tím popelářským trakem. Tam jako načině řídím auto, ty. Myslím, že tady nejsou plodové. Já bych potřeboval jezdit na červený. A pokud mě chytěj, tak já... Jo, moment! Já mám popeláře, já nemám řidičák to, já nemám řidičák na garbage truck. Já potřebuji řidičák? Určitě já potřebuji řidičák, ne? Na to, abych řídil garbage truck, nebo ne? No, budu doufat, že tady vůbec žádný policajti nejsou, radši budu zastavovat na červený. Radši budu vypadat jak neškodný NPC, když budu zastavovat na červený. Boj, už jsem dosti. Mám červenou, dobrý. A hned tady, ježiš, ne, vybírám kontejnery. Já nevybírám poplence, ale kontejnery. Nerče zabíte. No a co teď? Můžem přijít a nic se kliknout, nebo? Co mám to dělat? Jde do toho garbage trucku. Jsem se. Jo. No. Já nevím, co mám tady dělat. Já nevím, co mám dělat. No, musím sem přijet. Já nevím, to nefunguje nějak. Tam na mapě je zobrazená. Mám tady nějaký zelený praporky. To musím na všechny mapa. Co je tenhle zelený praporek? Capture. Co to je? To tam je dobře. A tady je popelnice. No. Je zvykný. A? Je konečně kolek trash, ty vole, mám to tady. Konečně jsem vybral trash. Pro trash. Let's go. Mám první, počkej, a já to... No, já mám takový pocit, že dám takovýho popeláře, ty vole, který si vezme pytel a z toho si ještě něco vezme. Teď jsem si třeba z toho vzal prázdnou krabičku. Tak jsem tady mobil takovým způsobem. Ok, a teda já už to teda chápu, na mapě mám vlaječky a... To jsou popelnice, které musím přejet a vybrat je. A já jdu v protisměru, já jsem v prdel. Půj, štěstí, tady nejsou fízlové. Ty by byl jednak tuhej. Je tady někde, bych měl po sklenicu. Tady někde, jo, tady. Teď co teď najdu? Je nice? To je cool, mega. To jsem konečně popelářem. You found sklená flaška. Máme sklená flaška. Nic, tak se zatím teda asi měj. Jdem. Yeah. Je šel benzín ty vole, nebo jo, já jsem se z toho špatně.
Že tu zlo nikde nedojedu. Prázdna krabica zase. Zase prázdna krabica. Podľa mňa sú vôbec nejaký fízle. No, vypadá to tak. Můžu se asi někoho na chatu zeptat, jak můžu dostat ty peníze. Jestli si mohl ještě jenom tak mi tady furt vzpomínu zprávy od Miss Banky. Že jsem si viděl peníze, tak kam mám jít. Našel jsem, já jsem nic nenašel, to je skvělé. Jsi do banky mám jít, já nevím. Jako z banku by mi to nejvíc sedělo. Nejvíc logicky, když to je debil. Z banku je to nejvíc logicky jako. Asi mám jít do banky, asi mám jít do banky. Když bude trochu riskantní, jak už tady nikoho nevidím. Priér. Ale debil. Tady máme další popelnici, kde? Tady někde. Tady. No asi na banku mám jít, asi na banku. Mám tam někde toho, jestli už něco mám. Jsem našel. Plněná flaška, to mě úplně hovno. Kolik toho ještě musím vybrat? Kdy se konečně můžu vrátit? Kdy vysouváme, když to vrít. Dobrý, žiju. A teď zóna, to je už vyhnem. Děkuji. A proč já jdu špatně? A co vám? Ještě 20 popel, ale potom se stav do banky. OK. Tak jdem počítat. No, nebo dejme tomu, že to napsal, to je jedna, to je druhá. Sekám se. Jedna. Ježiš. Mám srazu. Tady máme jednu, teď máme druhá. Já, job done, ty vole, aha. Jaha, tak tohle to funguje. Jo, tak to je dobrý. A teď dostanu ty peníze, asi, a pak mám do banky si je vybrat. Fizole někde, tak jedem. Vracíme se. Já tady demoluji to město. Fizole někde, dobrý, fuj, yes, dal jsem to. OK. Ok, nice. Práci u populářů bych teď ukončil a jel do té banky. Ne, hodno start job.
Já chci ukončit. No, vrátil jsem se. Co máš za problém? No. Pojď. Aha, musím tam dozadu. To nechtěl. Tady jsem, musím. Airdrop of trash. A dostanu za to něco? Když je? Aha, to nic. Ale zase musí pěšky, no tak to mě jebe.